Namaste, já vítám u tohoto videa všechny, kteří mají slunce ve štíru, lunu ve štíru a nebo také ascendent. Doufám, že tento výklad vám věci vyjasní, aspoň co se týká roku 2018. Pojďme se podívat na to, co je tím gro, co vám ten rok přinese. Tak nehledě na to, co vám ten předchozí rok vzal, jakými cestami jste se vydali, tak se zdá, že do toho jara se budete význačně soustředit na sebe, své plány a nenecháte se odrazovat svými strachy, pochybnostmi a podobně. Protože jednak už vidíte, že vám přichází něco jako za odměnu a budete se snažit odhlížet od stresů, které prožíváte, od těžkých snů, od dočasných ztrát, mi i chodí říct. Máte dobrou základnu v partnerství, ukazuje se tady skutečně až na takovou energii ochrany a to, že věci jdou ve váš prospěch. Vychází to ze sebelásky, kterou tu k sobě máte, ale pozor, může tady být rezignace, pokud partner nebo partnerka nespravuje svoje finance. Takže jakmile ucítíte, že to je všechno finančně padá jenom na vás, tak budete mít tendenci z toho vztahu odejít a prostě to tak i říct, že si představujete to soužití trošku jinak. Možná to je to, proč je to pod ochranou, že vlastně vytahujete ty věci na světlo a že je nenecháváte zahnívat pod kobercem. Protože jinak byste si připadali trošičku jako vyřazení ze hry a to vy nechcete. Je tady vidět i taková povšechná dobrá nálada, která se sdílí s přáteli a dokonce i tu sdílíte svoje zisky se svými přáteli. Pozor, děláte si tady trošku iluze o někom, kdo je na vás napojený buď skrze práci, anebo vás někam zve, abyste odjeli, a nebo ještě mi tu chodí, že má dítě, muž s dítětem. Tam kolem toho můžou být nějaké iluze ve smyslu, že mohou předstírat nějakou nemohoucnost, nebo že toho je na ně hodně a vy by se tam mohli chtít přeskočit a pomoct. Nemáte to dělat, mají si to vyřešit sami. Dál se tady ukazuje na to, že je tu i zamilování. Dokážu si představit, že se zamilujete do někoho, kdo má závazek, ale není už ženatý, je pravděpodobně rozvedený. Nicméně ta láska nemá naplnění a spíš poukazuje na vyčpění, že časem vyčpí. To je takový jenom, jako, že na to si dávejte pozor. A to by se dělo ještě v období jara. Když se podíváme do léta, to je hodně zajímavé, je tady hodně chlapů. Hodně. Kteří pro změnu chtějí pomoct vám, aby vám udělali radost, aby vám dali naději. Co znamená, když se vrátím ještě k té předchozí řádce, kterou jsem zarovnal, dávejte si pozor na to, abyste nevzbuzovali nějaký falešný soucit u někoho, protože tady by bylo potom až přílišné citové zainteresování těch mužů nebo těch žen, že to je obecný výklad. A tam byste si s tím už potom nevěděli trochu rady, protože vy chcete být sami, anebo se svým partnerem nebo se svou partnerkou. Tady se ukazuje, že jako kdyby někdo z nich něco vzal za jako příslib a najednou plánoval společný život, společný bydlení, společnou cestu a vy tam jenom v údivu stojíte. A říkáte si, Ježiši, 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 tohle to jsem tak nějak jako nemyslel. Že někteří lidé mohou číst vaše záměry jinak, než vy je vlastně vysíláte. Já si nemyslím primárně, že byste tam měli kalkul, ale nějakou svoji částí můžete dávat najevo, že jste zoufalí, že si nevíte rady a ten druhý to může přečíst, jsem tady proto, abych ji zachránil, nebo ho. Tak pozor na to. Jinak období léta se ukazuje, že budete trávit poměrně dost ve městě nebo v práci a také po soudech a po úřadech. Budete řešit nějaké starosti, možná pozůstalost, možná něco, co k vám přišlo, ani jste nevěděli jak. Budete se s tím muset pofackovat. Chodí mi i, že jsou tady vyřizování
víz, jako kdyby tu byl někdo, kdo se chce na pár měsíců někam vydat, ale nějak se to vleče, takže tam mohou být problémy s letenkou, myslete na to. A teď nevím, jestli tam ta letenka je jako podmínka k tomu vyřízení víza, ale to vízum se nějak jako takhle jako rozpouští, mi úplně chodí říct. Nevím, jestli to je ve spojitosti s Amerikou, to mi vyloženě nechodí, ale něco jako kdyby jste očekávali, že bude, a ono, ejhle, oni mi něco neschválili. Podíváme se dál, jsou tady změny, které nastolíte, změny v komunikaci, začnete komunikovat jinak, a tadyhle jsou pro mě dvě důležité karty, protože tato jako by byla příznačná pro rok 2018, že všichni se máme naučit něco ve vztahu k penězům, a u vás je to ve vztahu k výdejům, které se týkají nějakých problémů. To znamená, když nastane problém, abyste do něj hned neinvestovali svoji energii, svoje peníze, ale počkali si, co vám k tomu přijde, a našli nějaké řešení, které jaksi pomůže vícero lidem. Že jsou tam optimálnější řešení. Takhle. No, na podzim by to bylo všechno dobrý, ale z nějakého důvodu máte chuť lípat do něčeho, co je v pořádku. Tak nevím. Nevím, asi chcete objevit jádro pudla. A to lítnutí může být nevinné, ale vyvolá celku dost změn. Dost změn kolem bydlení. Jakože se tu zakončí trápení s bydlením. To trápení s bydlením se zakončí pro vás, ale zdá se, že jako kdyby někdo přicházel po vás do toho bydlení. Takže zejména ti, kteří jsou v nájmu a končí jim smlouva, pozor, nemusí být prodloužená, můžou po vás přijít noví nájemníci. Možná z toho důvodu lípete předčasně do nějakých věcí, aby se dali nějaké věci do pořádku dřív, než vůbec nastanou. Aby se hledali nějaké řešení. Je tady stěhování, které bude ke spokojenosti obou, i když vy si budete frflat, i když vy tam budete jako takový nespokojený element, ale mně přijde, že proto, že ten protějšek jako kdyby vás neslyšel včas, že to mohlo být ještě všechno ve větší pohodě. Takže je tady odklon k novým směrům a zakončení toho starého. Tím přichází změny. Změny po pracovní oblasti a hledání nové vize. Nová vize mě chodí říct i sebe sama, spojetí sebe sama, toho, jak vypadám, toho, jak se vztahuju ke světu. Teď mě tady bere hodně pozornosti stařeček anebo dědeček, tedy prarodiče. A je tu jako kdyby a mu docházely tak nějak trošku síly. A bude mu potřeba pomoct. I finančně. A to se má zohlednit i v té vizi. Tak, podíváme se na zimu. S minulostí jsme se už rozloučili, je to nový začátek. I když se zdá, že nejste spokojeni, protože jste mohli mít lepší pozici, nebo kdyby se to řešilo dřív, tak by to bylo všechno víc v pohodě. Znovu se to vrací jak nějaký stín. Ale nakonec se překlenete k tomu dobrodružnějšímu duchu a řekne si, no tak dobře, co bylo, to bylo, teď už to bude jinak. Je tady akcent na temnou stránku při výchově dětí, že tam může být tendence víc trestat i slovně, a přijde mi, že to je jenom o přepojení vědomí, víc soucitu. Že to je takový chyták, který se tam objeví. Může to být ve spojitosti s nevhodností velikosti bytu. Málo místa, málo prostoru, hodně stresu, nějaká výbušnost, a to může mít vliv. A teď to dítě tady může být dítě, nebo to může být domácí zvíře, nebo to může být zástupce čehokoliv, co je v té domácnosti se mnou. A snáší to mé ústrky, které vyplývají z toho, že jsem se nenaladil tolik na soucit. To, co tady potom je ještě dál, že se tady hodně akcentuje práce,
která buď nepřichází pro vás a potřebujete nějakou změnu velmi rychle a může vám přijít přes prarodiče nebo přes rodiče ta informace, co máte dělat nebo kam se obrátit, nebo vůbec od starší zkušené ženy. A pozor, protože tu máme tu velekněžku, chodí mi, ještě bych si doplňoval vzdělání, ještě bych ladil svoje vzdělání v průběhu roku, abych mohl vzít nějakou kvalifikovanou pozici, když na to přijde. Zajímavé je, že mi to tady končí tou velekněžkou, která je hned vedle velekněze. A pro ty, kteří mají rodiče rozvedené nebo prarodiče rozvedené, tak to může znamenat, že plán mama, plány může zamíchat to, že se moje maminka nebo babička rozhodne ještě k sňatku. Tak, pojďme se podívat na to, co k tomu chtějí říct anděl hvězdného Avalonu, Jaciel, anděl tvé neobjevené krásy, což mi přijde, že rezonuje s touto kartou. A procit svou zranitelnost, buď s ní. Nabereš v ní sílu, abys přeměnil své dary ve zlato. To mi přijde, že je spjaté s tím dítětem. Jsou věci, které vás energeticky tahnou dolů, potřebujete se vyladit, potřebujete zlozvyky nahradit něčím smysluplnějším. Jak nahoře, tak dole nám ukážou, tyto karty nám ukážou působící duchovní zákony. Nahoře správná výživa, bude vás to tlačit hodně do správné výživy. Dole porovnávání potřeb, to znamená, budete zohledňovat, co kdo potřebuje jiný. Syntéza je přemýšlení o dalším kroku, budete pořád napřed, před všemi. Budete je tím štvát, ale výsledkem je péče. Takže pečujte z milosti. Nebuďte tolik naštvaní, když druzí tolik nepečují, nebo tolik nechápou, nebo nejsou tak rychlí. Pak ta péče bude mít ještě jinou kvalitu. Tak jo. A my se uvidíme v dalším tarotskopu, anebo kdykoliv během roku na mém YouTube kanále. Mějte se krásně. Namaste. Thank you.